Tak, jen vítám vás na druhé přednášce v E105 dneska na OpenAuto 2022. Přednášku bude mít Michal Sojka z ČVUT a přednáška bude o NixOS. A tímhle předávám mikrofon. Tak, děkuji. Já se tady zadrátuji. Tak, takže vítejte na mé přednášce, kterou jsem nazval Nixos, tak trochu jiná distribuce. Co se dozvíte, rád bych, aby, když v podstatě odejdete, abyste aspoň tušili, co ten Nixos je za distribuci a v čem je vlastně jiná. Protože na první pohled, já třeba tady taky běžím na tom Nixosu a na první pohled to úplně vidět není, ale uvnitř těch rozdílů je dost. Takže bych rád osvětlil, v čem ty rozdíly jsou. Možná než začnu, tak jenom bych se tak zeptal, jestli je tady někdo, kdo třeba už Nixos někdy použil nebo používá. Výborně, pár odvážlivců tady je. Budeme mluvit taky o balíčkovacím nástroji Nix, na kterém je to celé postaveno. Tak s Nixem má někdo zkušenosti? Taky málo. A pak by mě ještě zajímalo, kdo si někdy udělal svůj vlastní balíček DPKG, RPM nebo něco takového. Těch je vás tady hodně. Výborně, takže pro vás jsem tu prezentaci opravdu tak asi připravil, takže snad to pro vás bude přínosný. Čili budeme se bavit teda o distribuci Nixos, což je překvapivě stará distribuce. Mám pocit, že nějaká první, nebo možná by bylo lepší říkat nultá verze, byla někdy okolo roku 2003. Našel jsem, že někdy okolo roku 2009 tam ta distribuce měla 19 přispěvatelů, takže moc rychle se nevyvíjela. Nicméně v posledních letech začíná počet uživatelů, přispěvatelů, vývojářů růst téměř raketovým tempem. Mám pocit, že teďka je tam něco nějaký 2-3 tisíce přispěvatelů a podle loňské ankety mezi uživateli Nixu a Nixosu třetina všech uživatelů začala Nix nebo Nixos používat v posledním roce. Takže myslím si, že o Nixu a Nixosu uslyšíme do budoucna víc a víc. Možná doufám, že i díky této přednášce a vám tady. Takže co to tedy je? Tak je to Linuxová distribuce a ta základní odlišnost je ten správce balíku Nix. Trochu si o něm povíme. Nebudu úplně zabírat do detailů, protože na to tady není čas, spíš jako představím ty hlavní principy. Takový hlavní charakteristický znaky toho Nixosu je, že to je založený na systém D, ten spoustu věcí zjednodušuje a takový další podstatný rozdíl oproti jiným distribucím je, že se nepoužívá file systém hierarchy standard, to znamená, nemáte takový to lomeno lib, user lib a tyhle ty věci. Možná si říkáte, co je to za blbost, to přece nemůže fungovat. Důvod, proč to nepoužívá ten file system hierarchy standard, je ten, že to právě řeší spoustu problémů, to, že to nepoužívá ta distribuce. Takže si to snad ukážeme. No a důvod, proč se o té distribuci teďka mluví čím dál tím víc a je populárnější, je ten, že ten revoluční způsob, jakým řeší balíčkování softwaru a distribuci a tak vlastně umožňuje dělat uživatelům a vývojářům vlastně věci, které jsou v jiných distribucích buď to téměř nemyslitelné, a nebo jako poměrně obtížné, že je vlastně nikdo nedělá, protože je to moc práce. A v tom Nixu, Nixosu je to docela snadné. No, takže kdo jste někdy vyvíjel software, že jo, nebo jste balíčkoval něco, tak prostě závislosti, to je věc, že jo, každý software potřebuje jiný závislosti, ty závislosti jsou nekompatibilní mezi sebou a to řešit, to je těžký a Nix to právě krásně řeší. Takže to řeší tak, nebo standardně se to, ve standardních distribucích se to řeší tím, že se prostě všechno zadokruje a pak máte Docker kontejnery a můžete používat 10 různých distribucí najednou. Když máte Nix, tak vlastně nemusíte.
jsem se snažil ilustrovat tady letím obrázkem, který možná znáte v trochu jiné formě. Jo, prostě máte balíčkovací systém, který není dokonalý, tak prostě, abyste ho vylepšili, tak nad něj postavíte Docker a pak nad tím to všechno stavíte, že jo, a pak stejně na ty závislosti problematicky někde narazíte a tak. Takže můžete místo toho použít Nix, zjednodušíte si váš softwarový stack, ubude vám jedna vrstva komplexity a můžete žít o něco veselej. Ještě na úvod bych řekl, že Onyxu, případně Onyxosu se často říká, že je jako složitý a no, že je složitý. Já si to úplně nemyslím. Pokud je tady třeba někdo, kdo má 20 let zkušeností práce s Linuxem, jako třeba já, tak myslím si, že vám to taky nepřijde složitý. Prostě ty věci jsou jakoby přímočaře udělaný. Když člověk tak přemýšlí vlastně nad těma problémama toho současného světa, softwarového vývoje, a pak se koukne na Nix, tak si říká, no jo, takhle vlastně se to má dělat, takhle jsem to celý život chtěl dělat, prostě akorát ostatní to tak nedělají. Jo. Ale zase na druhou stranu, prostě pokud člověk zná všechny ty vychytávky v existujících distribucích, léta s tím pracuje, tak se prostě musí učit ty věci dělat jinak a je to jiný. Jo. Není ta komunita, i když roste ďábelským tempem, tak ta komunita není tak velká a na spoustu věcí se na Stack Overflow nenajdou odpovědi. Člověk musí psát do diskuzních for Nixosu nebo tak a nebo to hledat sám. Takže to je taková situace. No a jak jsem říkal, základní odlišnost toho Nixosu od ostatních distribucí je ten balíčkovací systém Nix. Co to je a v čem je ten balíčkovací systém tak odlišný? Je to správce balíků založený na funkcionálním programovacím jazyku, což není až tak podstatné, vlastně on by šel použít jako téměř jakýkoliv jiný jazyk, ale prostě udělali to na tomhle tom jazyku. Ten jazyk sám o sobě je zase poměrně jednoduchý. Někdo tomu jazyku říká, že to je vlastně JSON, do kterého jsou přidány lambda funkce. Jo, takže v téhle přednášce já o tom jazyku nechci úplně mluvit, zabíhat do detailů, jenom bych ukázal, jak ten jazyk vypadá. Tady je taková ukázka, jak vlastně vypadá něco, co by se dalo nazvat balíčkem v tom Nixu. Jo. Jakýsi předpis, jak prostě vytvořit nějaký balíček, tak kdo jste si vytvářel balíčky v jiných systémech, tak je to dost podobný, vlastně tam udáváte informace, jak se ten balíček jmenuje, jakou má verzi, kde se stáhnou zdrojáky, nějaký hash těch zdrojáků, potom třeba nějaký flagy pro příkaz configure, jo, a pak nějaká metadata. Čili pokud ten software používá nějaký standardní balíčkovací systém jako AutoMake, AutoConf nebo CMake nebo já nevím co, tak vlastně se jenom řekne, stáhněte si tady zdrojáky a celá ta mašinérie, o které se trošinku budeme bavit, udělá tu správnou věc. Samozřejmě pokud se používá nějaký exotický build systém, tak se tady musí napsat jakoby trošku víc věcí, jak se to skompiluje a tak. Jo. Čili, jak jsem říkal, je to JSON a lambda funkce, tak jako JSON to vypadá prostě nějaké klíče a pak nějaké hodnoty. Ty funkce, tady moc nejsou vidět, ale funkce je tadyhle z toho make derivation, to je funkce, která má parametr tadyhle z tu strukturu, nebo tadyhle z ten dictionary, říká se tomu attribute set v tom Nixu. A další funkce je tady fetch URL, která prostě umí stáhnout zdrojáky. Jo, ale jinak je to opravdu poměrně jednoduchý jazyk. Teďka, jo, tady jsem všechno řekl. Takže teďka, jaké jsou hlavní vlastnosti toho balíčkovacího, toho správce balíku Nix? Hlavní a to absolutně klíčová vlastnost je ta, že můžete do jednoho systému nainstalovat víc verzí toho samého softwaru. Vlastně to, že máme jeden software a ten má víc verzí, to je vlastně úplně jedno, protože každá verze každého kusu softwaru se bere jako úplně nezávislá na všem ostatním. To znamená, není potřeba mít jenom, já nevím, verzi, tady mám nějaký, že jo, knihovnu FMT v nějaké verzi, tak ta verze není jenom 7.1.3 a pak 7.1.4 a 7.1.5, ale můžu mít i jinak zkompilovanou tu knihovnu s jinými parametry, prostě můžu tam
všechno mít, kolikrát chci. Čili to právě řeší ty problémy s těmi závislostmi, zase za chvilku si ukážeme, vlastně jak to s tím, jak to celé funguje. Další zajímavá vlastnost je to, že ten správce balíku Nix je možné používat ve všech ostatních Linuxových distribucích a dokonce i na macOSu. Myslím, že to lidi používají i na BSD, nějakých BSD a tak dál, nevím, jak dobře to funguje, ale dá se to používat. Což dle mého názoru z toho systému dělá právě velmi perspektivní věc, protože prostě vy, když něco vytvoříte, uděláte to pro Nix, tak to vlastně může používat každý. Nemusíte to balíčkovat jednou pro Fedoru, jednou pro Debian, jednou pro Bůh ví co. Prostě každý to může používat. Takže to se mně velmi líbí. No a důvod, proč to může fungovat v každé distribuci, nebo jeden z důvodů je ten, že vlastně celý ten systém toho Nixu žije v něčem, čemu se říká Nix Store, to je adresář Nix a pod tím je pod adresář Store. A v tomhle tom adresáři tam vlastně jsou všechny ty balíky, které jsou uloženy takovýmhle způsobem. Je tady vždycky nějaký název, verze a pak je tady nějaký hash. A v okamžiku, kdy člověk změní jakoukoliv konfiguraci toho balíku, ať už je to verze, nebo tam přidá nějaký patch, nebo to zkompiluje s jinými parametry, nebo cokoliv, tak se tadyhle ten hash změní a takže můžete mít těch verzí víc. Ten Nix Store je většinou dneska mountován jako read-only, to znamená, je to neměnitelný, což je dobrý pro spolehlivost, protože vlastně se nemůže stát, že i když jste root, tak si omylem někde něco rozbijete, přepíšete si nějaký soubor, protože to prostě nejde. A jak sami uvidíte za chvilku, to je vlastně jedna z těch základních věcí v tom Nixu, že se můžete spolehnout, jakože když se něco nějakým způsobem vybildí, tak už to pak tak zůstane a nic jiného vám to nerozbije. Že je takový spolehlivější. No ale teďka, když tady vidíte, jak jsou ty balíky, řekněme, divně uložený, ještě navíc ten adresář nezačíná názvem toho balíku, ale začíná nějakým hashem, takže jak vlastně mám najít, kde je uložená nějaká verze, já nevím, tady třeba je gzip nebo tar nebo něco takového, tak jak vlastně člověk nebo nějaký jiný program najde, který gzip chce pustit. Ten druhý nebo jeden z dalších základních triků, který ten Nix používá, je, že třeba když máte nějaký skript, tak v tom skriptu, případně když máte program, tak ten program používá nějaké knihovny, tak ty knihovny nebo programy odkazované tím skriptem jsou uváděny s absolutní cestou. Jo, není to, že prostě pouštím příkaz a napíšu gzip něco, ale prostě je tam plná cesta k tomu gzipu, protože když já jsem si jednou rozchodil můj program s nějakou verzí gzipu, tak nechci, aby až někdo upgradene nebo nainstaluje nějakou novou verzi gzipu, možná gzip není úplně dobrý příklad, že? Ten je dneska docela stabilní, ale můžete si dosadit jakýkoliv jiný software, tak když někdo aktualizuje jakýkoliv jiný software, tak aby se mi rozbil můj program, který mi před chvíli fungoval, po kterém já třeba ani nevím, že na tom jiném programu závisí. Takže se všude používají absolutní cesty, možná se toho člověk děsí, jako já budu někde muset vyplňovat tyhle ty hashe. V zásadě, pokud to chce člověk jenom používat, tak to jako nemusí řešit, protože to všechno dělá ten balíčkovací systém víceméně automaticky. Občas je potřeba nějaký software opečovat, jako když tam někdo zadal absolutní cestu do user bin nebo do user lib jako vývojář toho softwaru, tak to je potřeba zrušit, protože na Nixosu žádný user lib není, ale víceméně ten balíčkovací systém to automaticky všechno udělá za vás. Pokud se vám to zdá divné, tak ano, je to divné, pokud jste zvyklí na tradiční Unix, ale můžete se na to dívat také trošku jiným způsobem, pokud programujete. Tak když pracujete s pamětí, tak taky neřešíte, která proměná je na které paměti, na které adrese v paměti. Prostě to vám kompilátor nebo paměťový alokátor, to tam ty adresy nějak porovná
A vy pak prostě máte jenom pointer v programu nebo referenci a používáte prostě pointer nebo referenci k tomu, abyste pracovali s daným objektem, s danou proměnou v paměti. Tak vlastně ten Nix dělá to samé s file systémem, jo, že já prostě dopředu nevím, kde se mi ten balíček objeví, ale prostě pracuji s tím na základě té reference, která teda vypadá jako takováhle relativně dlouhá cesta. Tak, takže takhle program hledá knihovny nebo skripty, vlastně programy, které jsou spouštěny. Jo, ještě jsem tady neřekl, asi si říkáte, ano, když můžu mít libovolné množství verzí, tak možná mi to tady v tom Nixstoru kine a pořád mi tam ty verze přibývají, zvlášť protože vlastně už se to nemodifikuje, nic se neupdateuje, jakmile se to tam jednou objeví, tak to je v tom stavu, jakým se to objevilo a jenom to tam přibývá ty další verze. Tak podobně jako v některých programovacích jazycích máte garbage collector, který řeší tu správu paměti, tak i v Nixu máte garbage collector, že ty staré programy, prostě, které už nepoužíváte, tak se čas od času zavolá garbage collector a oni se prostě promažou. Tak, další vlastnosti, které zase už teďka směřují k tomu, proč je ten Nix tak zajímavý a proč vlastně zvyšuje nebo jde pomocí něho docelovat vyšší kvality softwaru a stavění větších softwarových celků, je to, že všechny ty balíky, všechny ten software se kompiluje v sandboxu. To znamená, když se ten balík vytváří, tak ten vlastní build script nebo ten systém, který to builduje, volá se nějaký configure, make, install, tak vlastně nevidí skoro nic. Jediné, co je vidět, jsou explicitně jmenované v závislosti v tom předpisu pro ten balíček a nemůže se zapisovat nikam jinam, než do toho adresáře v tom Nixstoru, kam má přijít výstup toho programu. Dokonce není normálně dostupná ani síť, jo, takže si nemůže ten build script stahovat libovolné věci ze sítě. Možná si říkáte, no, to vlastně nemůže fungovat. Ale když se nad tím zamyslíte, tak je to vlastně dobrá věc, protože tyhle ty vlastnosti umožňují zajistit to, že ten výsledek toho buildu toho balíčku, potažmo celého nějakého softwarového celku, který je větší, je reprodukovatelný. Prostě vždycky tam mám dané vstupy, ty přesně vím, které to jsou, nemůžu se dostat nikam jinam, omylem zašátrat v nějakých etc něco, nemůžu si stáhnout něco ze sítě, kde mi to někdo změní. Takže ten výstup toho buildu je dost často stejný. Dokonce je to jakoby jeden z cílů, reprodukovatelnost, že jo, v poslední době je moderní reprodukovatelné buildy, takže lidi okolo Nixu a Nixosu se v tom také hodně angažují. A cílem je, aby prostě, když mám nějaký balík v nějaké konkrétní verzi, tak aby výsledný binární balíček byl vlastně bit do bitu stejný, ať si ho zkompiluju já na svém počítači, já na svém velkém serveru, vy na vašem počítači, ať já to kompiluju na Nixosu, nebo vy to kompilujete na Fedoře, prostě ten výsledek by měl být vždycky bit by bit stejný. Jo, takže v případě Nixosu se jim to docela daří. Nevím, jak je to celkově, ale instalační CDčko Nixosu je z nějakých asi 1400 balíků, myslím, že asi 5 nebo něco takového, jich tam není plně reprodukovatelných, jinak ostatní jsou. To je, ano. Protože, tak je několik důvodů. Takový ten nejjednodušší je, že mám třeba nějaký build systém, který prostě do té binárky dá datum kompilace. Jo? Takže prostě pokaždé, když to zkompiluju někdy jindy, tak je ta binárka prostě jiná. Tak všechny tyhle věci se Nixos nebo jiné distribuce snaží vypečovávat jako z těch softwarů. A pak jsou jiné softwary, které třeba optimalizují kód podle toho, na jakém běží procesoru, jo? Že prostě kompilují pro, já nevím, SSE 3, 4, 5, podle toho, kde běžíte, takže ten výsledek je taky jiný. Jo? A pak jsou prostě nějaké různé všelijaké obskurnosti prostě všelijakých softwarů, které způsobují tu nereprodukovatelnost. Jo?
Jo, a otázka, když tak mě to připomeňte, otázka byla, kde jsou problémy, proč ten software není reprodukovatelný, jo, takže těch důvodů je víc, ale většinou se dají odstraňovat, akorát to vyžaduje práci. Ano. Přesně tak, zopakuji otázku, je tam víc balíčků, tak to zabírá víc místa na disku. Je to tak, standardně to tam opravdu je víckrát, kdy, pokud použijete výchozí konfiguraci, nicméně lze ten NIX nakonfigurovat tak, že má přehled o všech souborech, které jsou v tom NIX Storeu, a pokud tam jsou dva soubory stejné, tak je automaticky hardlinkuje. Jo, takže tím se spousta věcí ušetří. Zároveň teďka někteří vývojáři pracují na něčem, který jmenuje se to, myslím, NIX CA Syns. Jestli znáte projekt CA Syns, který umí synchronizovat takové binární soubory přes síť efektivně, něco jako rsync, tak vlastně snaha je, tohle projektu je celý ten NIX Store přesunout tady do toho systému, takže vlastně veškeré duplicity ve všech souborech, ve všech verzích ISK přes síť by se na disku objevily jenom jednou, ale to je zatím jenom experimentální věc. No, takže ano, na disk je to náročnější, ale zase většinou dneska není ten software, ty vlastní balíky, to, co zabírá nejvíc místa, že jo? Nejvíc má člověk nějakých dat, takže já tady mám nějakých, nevím, 100 giga v balíku nebo něco takového, možná 80 giga a to je, myslím, docela OK. Plná distribuce se všema desktopovýma prostředíma, spoustu vývojových nástrojů a tak dál. Tak, jo, ještě jsem neřekl jednu věc a to je ta, že vlastně tady, když jsme se koukali na ty hashe, tak ten hash, ten je odvozený ve většině případů právě z toho předpisu, podle kterého se ten balík kompiluje. Jo, takže ten předpis, to bylo tohlensto. V okamžiku, kdy tady v tomhlenstom předpisu já něco změním, s tím, že se to nevztahuje na komentáře a je to odolný vůči třeba prohození řádků a tak dále, nějak se to jakoby sanitizuje, když to trošku zjednoduším. Jo, takže vlastně přesně z toho předpisu vznikne ten hash. Jo, to znamená, pokud můj program závisí na knihovně FMT713 s tady tím hashem, jo, tak já vím, že prostě když někdo měl takovýhle předpis pro tu knihovnu, tak prostě přesně vím, na čem závisím, na jaké verzi, jak to bylo zkompilovaný a tak dál. Jo, a můžu si udělat kompletní obrázek vlastně o tom, z čeho je ten můj software poskládán, z jakých knihoven a tak dále. Je to všechno takové krásně deterministické. Tak, takže reprodukovatelnost tu jsme probrali. A teď se tedy už dostáváme zatím k základnímu použití NIXu, ještě ne k NIXOSu, ale to bude za chvilinku. Zase ten NIX má spoustu vlastností, tak já tady, nebo spoustu způsobů, jak to používat, jak se dá pomocí toho kompilovat software a tak dál, ale já tady uvedu jenom takové klasické srovnání prostě s klasickými package managery. Jo. Můžete imperativním způsobem prostě instalovat balíky pomocí NIXu a jak jsem říkal, funguje to i v jiných distribucích. Když si nainstalujete NIX do Ubuntu, tak prostě tadyhle ty příkazy můžete používat v Ubuntu a bude vám to tam fungovat stejně jako na NIXOSu. Jo. Takže prostě když si nainstalovat balík, tak v Apple se používá Apple install, v NIXu použiju NIX NFI. To je takzvaný klasický interface toho NIXu, který vlastně už je úplně od prvopočátku, takže je na něm to stáří vidět. V dnešní době už je poměrně použitelné, ale stále experimentální, jakoby nová verze toho command lineového interfejsu, která už se dá používat a já ji už teďka většinou používám. Nicméně oni pořád to nechtějí ustabilizovat, protože možná se tam ještě nějaký příkazy nebo parametry budou přejmenovávat a tak dál. A Pak se s tím pracuje, že je jeden příkaz NIX, ten má klasicky podpříkazy jako Git nebo jiné moderní nástroje, případně pod
pod příkazy a takovýmhle způsobem se nainstaluje nějaký balík, takovýmhle způsobem se balík odinstaluje, takhle zjistíme, co máme nainstalováno a tak dál. Jo. Čili kdybyste pak někdo si četl návody k Nixu, tak je to v současné době je to trochu komplikované, protože někdo ještě používá tady ty klasický starý příkazy, které jsou vždycky s tou pomlčkou, někdo už používá ty nové, které jsou takové srozumitelnější, ale když chce někdo používat ty nové, tak musí buď to na příkazovou řádku napsat experimental features nebo do konfiguráku to nakonfigurovat. Tak. Takže takhle se používá Nix a i když ten Nix budete používat jenom tímhle s tím způsobem, tak vám to vyřeší spoustu problémů. Ještě než se teďka dostaneme k tomu Nixosu vlastnímu, tak si musíme povědět o repozitáři balíčků, který se jmenuje Nix Packages. Nix Packages je repozitář na GitHubu, kde mimochodem je to jeden z nejaktivnějších projektů na GitHubu, možná, nevím jestli nejaktivnější, ale určitě nějakých top 10 třeba nebo něco takového bych tak si tipl. Je to vlastně celá distribuce, všechny balíky, ale velké množství open source softwaru, který tak je po světě v jednom repozitáři, respektive ty jejich předpisy. A tenhle ten repozitář se skládá ze dvou hlavních věcí. Je tam podadresář packages, to jsou ty jednotlivé balíky, ty předpisy, nebo říká se tomu Nix Expression pro jednotlivé softwarové balíky. Zajímavé na tom Nix Packages je, že podle serveru Repology, který dělá statistiky různých distribucí, tak je tam nejvíc balíků ze všech distribucí, co ten server Repology monitoruje, což je většina distribucí, které existují. Takže je tam momentálně 73 000 balíků. Jeden z důvodů, proč je to takhle rozsáhlé, je, že s tím balíčkovacím systémem se pracuje opravdu snadno, jo, že nemusíte řešit, co máte zrovna nainstalováno ve vašem systému. Prostě chci se nainstalovat nějaký balíček, který potřebuje nejnovější knihovnu, tak si ho stáhnu, on si tu nejnovější knihovnu stáhne sebou. Potřebuju software, který používá starší knihovnu, neřeším, prostě on si ji stáhne a všechno jakoby funguje. Ty jednotlivé balíky jsou od sebe absolutně oddělené, takže nevznikají tam žádné kolize, žádné problémy. Čili ten vývoj i pro vývojáře softwaru, pro správce systému se spousta věcí zjednodušuje a proto je jednodušší prostě ty věci balíčkovat, pracovat s nima, testovat to a tak dál. No, dalším důsledkem tohohle z toho faktu je, že tam mají nejvíc up-to-date balíků, že když dost často prostě bývá, když vyjde nová verze nějakého softwaru, tak za 2-3 dny tahle ta verze je v Nix Packages, protože prostě udělat ten update je velmi jednoduché. Člověk si updatem balíku v Nix Packages nerozbije svůj vlastní systém, který má vytuněný, stabilní všechno. Jo, prostě všechno je to nezávislý, takže nějaký jiný balíky a nekompatibility netrápí. Tak. No a potom druhý hlavní adresář v tom repozitáři Nix Packages je podadresář Nixos, což je ta vlastní distribuce, což je to hlavní téma té dnešní přednášky a za chvilinku se už k němu dostaneme. Jak už jsem tu několikrát zmínil, teda ty vlastní packages, ty je možné používat i v jiných distribucích. Prostě potřebuju novou verzi nějakého softwaru, není v mé distribuci, stáhnu si z Nix Packages a používám ji v klidu na Ubuntu, Fedoře, kde potřebuji. Ale někde to trošku drhne. Jo, třeba co drhne je, když chci používat nějakou službu, která je potřeba, aby ta služba startovala automaticky při bootu, tak to mi ty Nix packages nezajistí, protože ten Nix všechno žije v tom adresáři Nix a vaše distribuce pravděpodobně nemá systemd services v adresáři /Nix, že jo, to má někde lib systemd nebo etuce systemd, jo, takže pokud si tu službu z Nix packages nastartovat já při bootu, tak si musím do etuce systemd něco napsat ručně, nebo shell completion, jo, taky to musím si tam dodělat ručně, jak si zintegrovat to, co je v tom Nixu s tou mojí distribucí, kterou používám. Pokud vám to vadí, tak pak samozřejmě můžete přejít na Nixos, který tuhle tu integraci, právě konfiguraci a ten software řeší zase trošku revolučním způsobem, ale řeší to, takže pro uživatele je to pak velmi snadné to používat. Ano.
Tak, jestli Nix Packages mají formu sandboxingu jako Flatpak, tak samozřejmě, když se každý balík builduje, tak při tom buildu se to dělá v sandboxu. Potom je to normálně binárka na vašem systému, kterou můžete pustit a má přístup k celému systému standardně. Nicméně, pokud chcete, tak není problém, v Nixosu je na to přímo konfigurační optiona, že já si řeknu, můžu vlastně si selektivně pro každý balík, který mě zajímá, vytvořit jakoby sandbox a říct prostě tady dlens, já nevím, prostě používám v práci Microsoft Teams, že jo, tak tomu nevěřím, tak prostě Microsoft Teams použím prostě v sandboxu, používám nástroj FireJail, myslím, že se to jmenuje, jo, a ten Nixos mi to automaticky mi udělá prostě ty wrapery, že vždycky, když pustím Teamsy, tak se to pustí, že mi to nemůže nikam zapisovat a tak dále, jo, čili jak za chvilku uvidíte, ten Nixos vlastně takovou systémovou konfiguraci jako zjednodušuje, že pokud už někdo v tom Nixosu tohle to udělal, tak já nemusím číst někde návody na internetu, jak zasandboxovat Teamsy a psát si na to nějaký vlastní wrapery. Ten Nixos už to má všechno v sobě a velmi mi usnadňuje použití takovýhle věcí. Další dotaz? Jo, rozumím. Otázka je, že ty Nixové balíky používají závislosti explicitně daných verzí a když je potřeba upgradeovat z nějakého důvodu security nebo jakéhokoliv jiného, tak jestli je potřeba manuálně upgradeovat všechny ty závislosti a tak dál. Tak není. Ty závislosti řeší ten Nix sám. Čili pokud, řekněme, mám program, ten používá knihovnu, v té je nějaká bezpečnostní zranitelnost, někdo tu knihovnu updateuje, tak ta distribuce Nixos a všech automaticky vlastně buildují veškerý software. Čili pokud se aktualizuje nějaká knihovna, tak všechno, co na té knihovně závisí, tak je automaticky překompilováno a vy jako uživatel prostě upgradeujete celý systém, dostanete tam novou verzi knihovny bez bezpečnostního problému a automaticky všechno, co tu knihovnu používá, tak používá tu novou verzi. Jo, čili pro uživatele vlastně s tím problém není, jo. Dokonce vlastně i když člověk si ten bezpečnostní update potřebuje udělat sám, nechce čekat na tu distribuci, i když ta distribuce je většinou v případě toho Nixosu docela rychlá, tak já si prostě můžu ten předpis toho balíčku v tom Nix Package sám změnit a pak jenom napíšu, za chvilku uvidíte, Nixos Rebuild, a ten Nix mi sám všechno překompiluje znova. Jo? Nemusím čekat, až se to skompiluje někde na nějaký build farmě a rozdistribuje se to po nějakých mirrorech a takovýchhle věcech. Jo? Můžu si to všechno udělat sám, nejsem závislý na nikom, protože ten Nix všechny ty závislosti řeší za mě. Jo? Samozřejmě, když pak člověk kompiluje Firefox a LibreOffice a tyhle ty věci, tak si trochu zakompiluje, ale v chvíli to trvá, ale vlastně já jako uživatel nemusím dělat nic, protože ten Nix to udělá všechno za mě. Já prostě napíšu Nixos Rebuild a za pár hodin mám překompilovaný celý systém s patchema, který potřebuji. Takže teďka už se dostáváme k tomu vlastnímu Nixosu. Jak už jsem říkal, základ veškeré ty skvělé vlastnosti, většina toho pochází z toho Nixu. To, co nad tím Nixem Nixos přidává, je způsob konfigurace celého systému. Je to vlastně, ten Nixos se konfiguruje jiným způsobem než běžné distribuce. Že jo? Vy, když máte distribuci, tak jste zvyklí editovat nějaký etc. něco. V Nixosu to takhle nefunguje. Do určité míry teda může fungovat, ale ten hlavní princip je, že ta konfigurace je takzvaně deklarativní. Což znamená, že vy napíšete zase nějaký Nix expression, možná tadyhle si, za chvilku ukážu příklad, a
potom se využívá toho, když se nad tím zamyslíte, tak je to vlastně úplně přirozené. Představte si, že máme ten Nix. Nix je věc, která umí kompilovat softwarové balíčky. Že? Co je to softwarový balíček? Nějaký zdrojáky a pak nějaké závislosti. Tak se vezmou ty závislosti, pustí se nějaký kompilační systém a vypadne z toho nějaký program. Co je to Linuxová distribuce? No prostě nějaká konfigurace a pak programy, které v té Linuxové distribuci chci mít nainstalované. Konceptuálně je to vlastně úplně celá distribuce, konceptuálně to samé jako libovolný jiný balíček softwaru. Prostě potřebuji nějaké závislosti, pustím něco, co mi vygeneruje nebo co vytvoří nějaké konfigurační soubory a vlastně celá ta distribuce, celý file systém Linuxové distribuce, když ho čerstvě nainstaluju, tak nijak neliší od libovolného jiného softwaru. Čili tohle je ten Nixos, že nad těmi balíčky, které se postahují z internetu, se vlastně postaví taková střecha a výsledkem buildu je celý file systém celé distribuce. Jo. Takže základem toho Nixosu je konfigurační soubor, který se často jmenuje configuration.nix a sídlí v adresáři /etc/nixos/configuration/nix. A ten může vypadat třeba takhle. Tohle je taková jakoby jednodušší konfigurace. Tady ten začátek přeskočíme, to je nějaká hlavička, ale řekneme, že chceme mít systém, ve kterém se používá systém dboot jako bootloader, povolíme ho. Nastavíme nějaký hostname toho systému, nastavíme nějakou časovou zónu, řekneme, že tam chceme mít OpenSSH server, povolíme si X server, řekneme, že tam bude Display Manager LightDuml, desktopové prostředí XFC třeba, a pak si řekneme, že v tom systému chceme mít nainstalované balíčky Emacs a wget. Jo. Potom taky chceme mít tam třeba nějaké uživatele, tak máme tady uživatele Alice, což je normální uživatel, chceme, aby byla ve skupině Wheel, chceme, aby měla nějaké heslo a kromě těch základních systémových balíčků chceme, aby uživatel Alice měl k dispozici Firefox a Thunderbird, jo, a tak dál. Tady len to už není úplně podstatné, dokumentace, to jsem zakázal, aby se to buildovalo rychlejc. A tohle je vlastně konfigurace nějakého základního systému Nixos. Co s takovýmhle souborem? Existuje na skript, je to jednoduchý shellový skript, který se jmenuje Nixos Rebuild. A my můžeme tuhle konfiguraci tomu Nixos Rebuild podstrčit. Pokud ji nemáme v tom adresáři etc/nixos, ale někde u sebe, tak vlastně takovýmhle způsobem to tomu podstrčíme. A teďka, pokud chcete experimentovat s Nixosem, tak si nemusíte pro začátek vůbec kazit váš systém. Můžete si všechno vytvořit ve virtuálním stroji. Místo toho, abyste používali Nixos Rebuild Build, použijete Nixos Rebuild Build VM. A ono to vlastně vytvoří obraz té distribuce, kterou pak můžete spustit v QEMu, v emulátoru nebo respektive KVM. To, co vypadne z toho buildu, tadyhle ten Nixos Rebuild, to je vlastně jenom jednoduchý wrapper nad tím balíčkovacím systémem Nix, jo, že tomu přidá pár nějakých parametrů navíc a tak dál. Jo, takže výsledkem tohle z toho buildu je prostě adresář v tom Nix storu, což je vlastně root file systém té distribuce a pak to můžete spustit. Teďka nemáme čas, byl bych vám to i ukázal, ale když byste tohle z toho udělali, tak já nevím, v závislosti na tom, kolik se to musí stahovat, nebo jestli už to máte v tom Nextoru všechno stažené, tak prostě nějaká, nevím, minuta, dvě se to vybuilduje. Když už máte všechno stažené, tak ten vlastní rebuild trvá pár sekund většinou, zase záleží, jak máte rychlý SSDčko, nebo jestli máte rotační disk, že jo. Většinou to trvá jakoby pár sekund, takhle u takhle jednoduché konfigurace. No a pak, když to pustíte, tak se vám prostě pustí QEMu a za chvilku vám nabootuje takovýhle systém. Je tam grafické prostředí XFC, přihlásíte se tam jako uživatel Alice, můžete normálně pracovat se systémem. Když se tady podíváte do souborového systému, do rootu, tak to vypadá skoro jako normální Linux,
Jediný, co tady neuvidíte, nevím, jestli vy to tam dobře vidíte, ale třeba není tady adresář lib. Sice je tady adresář bin a user, ale když se podíváte do adresáře bin, tak v adresáři bin je jenom bin.sh, protože to je definovaný POSIXem, tak aby se dalo říct, že Nixos je kompatibilní s POSIXem, tak to tam je. Stejně tak v adresáři user jediný soubor, který tam je user bin env, aby zase, když máte v Shebangu user bin env Python třeba, tak aby vám to fungovalo. Jo. Jinak vlastně veškerý software žije tadyhle v adresáři Nix a potom na základě té konfigurace, kterou vy jste specifikovali, tak se vytvoří soubory v etc a tak dál. Možná si říkáte, že to v leckdy není úplně praktické třeba uživatele konfigurovat tímto způsobem, tak ano, někdy to je praktické, někdy to není praktické, záleží na případě použití. Ale i to se v tom Nixosu dá nastavit. Můžete si říct, že máte takzvané declarative users, to znamená, že pak existují uživatelé jenom, které jsou tady, anebo si můžete říct, že používáte normálně add user, del user, jak jste třeba zvyklí z jiných distribucí, a to ten Nixos taky podporuje. Pak vám automaticky prostě etc passwordu se nevytváří automaticky, ale spravujete si ho sami. Pouze na základě těchto údajů se vytvoří prvotní konfigurace při prvním spuštění systému, pokud tam žádní uživatelé ještě nejsou. Tak, čili tohle z toho tak letem světem, jak se to vlastně používá. Teďka, jak vlastně vypadá ta konfigurace. Těch možností, které můžete konfigurovat, jako jaké služby povolit a tak dál, těch je hodně. Tady píšou more than 10,000, takže na webu searchnixos.org vy si vlastně můžete všechny tyhle konfigurační možnosti prohledávat, máte tady vždycky, jak se to jmenuje, jaká je výchozí hodnota, nějakou dokumentaci a tak dál. Případně je manuálová stránka, která má nevím kolik set tisíc řádek, kde to všechno je v manuálové stránce. A na základě toho vy si můžete vytvořit tu vlastní konfiguraci. Když tu konfiguraci vytvoříte, nebo když změníte existující konfiguraci, pak zase se pustí Nixos Rebuild. Jak už jsem říkal, ten Nixos Rebuild je vlastně jenom jednoduchý wrapper, který vlastně v konečném důsledku v základním nastavení pouští vlastně takovýhle příkaz, že se z toho repozitáře Nix Packages pod adresářem Nixos kompiluje balík, který se jmenuje systém, a tím se to vlastně všechno vypraví, nebo připraví. A ty základní podpříkazy, které se většinou používají, je build, switch a boot. Čas se nám krátí, tak já to teďka vezmu jako jenom velmi, velmi v rychlosti. Co se tam děje, když já dám takhle Nixos Rebuild, tady v případě Build VM, tak vlastně vytvoří se celý ten souborový systém a pak se při tom buildu vytvoří skript, který vlastně nám v tom KVM spustí ten náš systém. Teďka tady vypadá toho textu, že je hodně, ale když si odmyslíte všechny tyhle dlouhé heše, tak vlastně tam toho zas tak moc není. Podstatné je, že se prostě pouští tadyhle KVM s nějakým jádrem, které je skompilováno nebo nakopírováno do toho Nixstoru, pouští se tam nějaký initram disk a pouští se tady nějaký init, což je nějaký skript, který vybere si tu správnou verzi systému, správné verze balíku, správné verze systemd, které jsme vlastně si tam nakonfigurovali, nebo jsou nějaké defaultní, a všechno to pustí. Jo, když se pak podíváte tady do toho adresáře Nixstore, blablabla, Nixos System Example, tak tam uvidíte něco takového. Jo. Podstatné je, tadyhle máte ten init, normálně shellový skript, můžete se na něj podívat, pak je tam nějaký aktivační skript, který se vždycky pustí na začátku, když ten systém bootuje, nebo když se přepínáte na novou konfiguraci, ten vytvoří ty nové uživatele, které jste tam nakonfigurovali, vytvoří nějaké adresáře potřebné a tak dál. A pak se nakonec pustí systémd, který je tady, a tadyhle v tom pod adresáři SV máte veškerý software, který vlastně jste si tam nakonfigurovali, že tam máte mít a který má být globálně v cestě. Tady v případě té naší konfigurace v tom SV budou tadyhle ty Emacs, Vuget a pak základní systémové utility, které tam jsou jakoby defaultně. Takže bohužel nemáme úplně čas se tím zabírat dál.
tady je, jak funguje bootování, nebo vlastně bootování a přepínání z jedné verze konfigurace na druhou je téměř to samé. Prostě pustí se ten aktivační skript, ten udělá potřebné změny v tom systému. V případě bootování se pak pustí systemd, který nastartuje všechny služby. V případě přepínání konfigurace systému zaběhu se systemd nepouští od nuly, ale jenom se zdetekuje se, které služby se změnily a restartují se služby, které je potřeba restartovat. Taková zajímavá věc toho Nixosu vlastně díky tomu, že tam můžu mít libovolný verze balíku, tak vlastně můžu mít i libovolný počet verzí mého systému. To znamená, já se můžu přepnout ze staré verze na novou, když se mi to nelíbí, tak se v klidu zase můžu přepnout z nové verze na starou, jo, pokud jsem nespustil ten Nix Garbage Collect a nesmazal jsem si je. Takže můžu vlastně mít připraveno na svém disku více různých verzí mého systému. Dokonce já s oblibou používám, že předtím, než upgradeuji, tak se takhle pomocí příkazu nixstore diff closures podívám, jak se liší jednotlivé dvě nové verze systému před upgradem a po upgradeu. A tady mi to řekne, jaké verze se změnily. Řekne mi, že třeba někde přibyly nějaký data a tak dále, což se někdy může hodit. A podstatný je, že tohle já můžu udělat, já si můžu ten upgrade jakoby připravit, vybuildovat, stáhnout všechno, to může trvat dlouho, mezi tím můžu normálně pracovat. Když je všechno připraveno, tak si podívám, jaké tam jsou změny a když se mi ty změny líbí, tak udělám Nixos Rebuild Switch nebo pustím ten aktivační skript ručně, to trvá většinou pár sekund a jsem na nové verzi. Jo, čili není to takový to, tak na zítra mám naplánovaný upgrade serveru, tak máme prostě pět hodin výpadek, že jo, protože server neběží, nebo řeším nějaký backup, nebo něco takového, prostě v klidu si to připravím, zaběhu a pak se jenom přepnu na tu novou konfiguraci. Když to nefunguje, přepnu se zpátky, řeším problémy a až je vyřeším, tak. No, teďka tahle deklarativní konfigurace, možná to vypadá, že je tam nějaký složitý software, který celou tu konfiguraci řeší, ale není to úplně tak. Celá ta konfigurace je vlastně napsaná v tom jednoduchém programovacím jazyku toho Nixu. A zajímavé na tom je to, že je tam, říká se tomu, moduly. Každý ten modul má interface, to jsou ty konfigurační volby, které já jako uživatel si můžu nastavovat, a pak implementaci, která ty volby implementuje. Tady jednoduchá služba nebo jednoduchý modul je tady. Zase nebudu zabíhat do detailů. Zajímavé na tom je to, že ta implementace má k dispozici nejenom konfiguraci toho svého modulu. Tady je nějaký příklad služby, která se jmenuje Throttle D. Jo. A v té implementaci já se můžu koukat samozřejmě na to, co si uživatel tady nakonfiguroval o tom throttle D, nějaký enable a nějaký extra config, ale stejně tak se můžu koukat na celý zbytek té konfigurace, čili já se můžu podívat, jestli někdo povolil throttle D a jestli tam běží tenhle ten software a tamhle ten software a podle toho můžu tu konfiguraci nějak upravovat, kombinovat a tak dál. Čili vlastně je to taková jakoby integrační vrstva nad všemi těmi balíky, které jsou, tak ty Nixosí moduly vlastně to celé integrují dohromady a to, co v běžných distribucích se často řeší pomocí těch adresářů, které končí .d, do kterých si každý nějaký podbalík nainstaluje nějaký kus konfiguračního souboru, tak to vlastně řeší ty Nix moduly s tím, že to slučování funkcionalit různých balíků dohromady není jenom v tom, že prostě splásnu do sebe nějaký soubory, ale může to být i mnohem sofistikovanější definováno právě tady tou implementací toho modulu. Tak, výborně. Když se volí závislosti při buildu, tak si je při buildu můžu nakonfigurovat. Já jsem to tady v tom příkladu neuváděl, ale každý ten Nix Expression pro daný balíček má nějaké jakoby parametry a ty já si můžu změnit. Jo. Horší je to z balíčky, které mají závislosti, které se nemění při buildu, typicky
já nevím, Python a moduly Pythonu. Jak jsem říkal, každý balíček nemůže být ovlivněn instalací nějakého jiného balíčku, čili když já si nainstaluju nový balíček do Pythonu, tak mi to nemůže ten Python ovlivnit, protože to je ten základní princip a to se dělá v Nixusu pomocí takzvaných wrapper skriptů, že já si řeknu, funguje to vlastně něco jako třeba v tom Pythonu virtualenv, tak to je přímo tím Nixem podporovaný, že já si řeknu, chci mít Python a v tom Pythonu chci mít tuhle tu sadu balíčků a je to vlastně jakoby nový balíček, který se jmenuje Python a jsou v něm tyhle ty balíčky. Tak, to je částečně tady na tom slajdu. Výhody, ta hlavní výhoda je právě ta konfigurace, deklarativní konfigurace. Pokud já chci nakonfigurovat celý systém, třeba nějaký webový služby nebo něco takového, na to se to hodně používá, tak si to můžu deklarativně nakonfigurovat a potom, tady jsem se už nedostal, předchozí slide, deployment tools, vlastně celý, všechny moje systémy můžu jednoduchým způsobem deployovat do cloudu nebo na fyzický stroje nebo kamkoliv. A tím, že je to deklarativní, tím, že je to reprodukovatelný, tak je ten výsledek vždycky stejný. Jo? Čili může mi někdo pomoct s debugováním problémů, já mu dám svoji konfiguraci, on si to u sebe vyzkouší. Je to integrace celého toho systému dohromady, to je ta hlavní výhoda toho Nixusu. Dobrý, takže já možná bych to ještě takhle uzavřel, teda výhody jsme si řekli, samozřejmě má to i nějaké nevýhody, ta hlavní nevýhoda je, že to žere trochu časy, že se to člověk musí naučit a druhá příčina, kdy to žere čas, je, že třeba po změně konfigurace vždycky musím dát nějaký ten Nixos rebuild, není to, že změním konfigurák a jsem hotov. Ten Nixos rebuild sice trvá pár sekund, třeba 10, ale jako taky to trošku žere čas. No a kdyby jste nechtěli používat přímo Nix, tak je spousta možností, jak používat ty nástroje z celého toho Nixového ekosystému i teda mimo Nixos. Já bych tady zmínil jednu věc, což je třeba Home Manager, že si pomůžete tím deklarativním způsobem spravovat váš domovský adresář a programy, které jsou k dispozici ve vašem systému. Tak, to je ode mě vše. Omlouvám se za přetáhnutí a někdy naschled.